Dobrý den, hosty našeho třetího duelu jsou hejtman Martin Kuba z ODS. Dobrý den. Dobrý den. A předseda klubu nezávislých v krajském zastupitelstvu František Konečný, vysokoškolský pedagog. Dobrý den. Dobrý den. A my budeme pokračovat v naší debatě, kterou jsme začali v pondělí, protože tady máme ještě o čem diskutovat, letiště, krajský investiční fond a problém lékařů v Jihočeském kraji. Takže začněme třeba těmi investicemi. Pane hejtmane, vy jste to už před volbami naznačoval, že byste takovou myšlenku Krajského investičního fondu rádi rozvíjeli, pak jste ji tedy dotáhli do konce. V tomto roce je tam 250 milionů korun, začínalo se s 200 miliony a cílem je, aby obce mohly postavit to, na co sami peníze nemají. Tak, cílem toho fondu je vlastně nabídnout obcím nějaký větší objem peněz na projekty, které oni nejsou schopni sami realizovat. Prostě řada města a obcí malých nemá takové rozpočty, aby si mohli dovolit třeba postavit novou školku nebo sportovní halu nebo nějaké kulturní středisko. A my jsme vlastně chtěli přijít s programem, kdy je budeme motivovat k tomu, aby oni si vzali část svého rozpočtu, pokusili se třeba sehnat nějakou státní dotaci a my jim k tomu přidáme. Ale ne, že jim přidáme 200 tisíc nebo 300 na opravení nějaký zítky hřbitova, ale jsme připraveni jim dát klidně až 30 milionů korun, tedy polovinu z té investice, kterou budou chtít investovat, pokud ten projekt bude dávat smysl. S takovýmhle projektem jsme přišli, na začátku to vyvolalo jako velkou debatu v zastupitelstvu, že se budeme snažit pomáhat našim spřízněným starostům. Ano, to sledujeme bedlivě. To jste sledovali a my jsme vlastně vysvětlovali, že to není účelem, že nám to je jedno, že prostě jsme tady v téhle chvíli zvoleni do vedení Jihočeského kraje. Máme se starat o všechny. A ta debata asi byla přirozená a ta obava opozice podle mého správná. My jsme jí předešli tím, že jsme všechny vtáhli do toho přípravného výboru, to znamená, dneska sedíme v komisi a vybíráme ty projekty a v té komisi sedí úplně všichni zástupci. Taky nakonec jsme dospěli do toho, že všechny ty projekty se vlastně schvalují v zastupitelstvu 100% hlasů. A já z toho mám radost, protože opravdu jsme rozdělili takhle za ty 4 roky pomalu už nějakých 700 milionů korun. A ono to vede k tomu, že jak se sečtou ty peníze těch měst a obcí a ještě si ty města a obce seženou dotaci, tak se tady v podstatě podle mého za ty 4 roky postaví investice někde kolem 4 miliard korun a ty už jsou v tom kraji hodně vidět. Mám z toho projektu radost, chci poděkovat opozici, že to s náma prochází, protože opravdu ta myšlenka byla nová, my jsme ji fakt s Tomášem Hajduškem přinesli a myslím, že na tomhle se korektně ukazuje, že my si o těch věcech opravdu povídáme, respektujeme to, mám pocit, že František je dokonce členem vlastně za klub nezávislých té skupiny, která vybírá. A taky jsme ale řekli, že odmítáme, aby to bodovali nějaký úředníci, že ty politici mají mít odpovědnost posuzovat v tom kraji, kde co je potřeba, na co ty peníze patří, že když jednou přijde tábor pro něco, tak už příští rok chodit nemá, protože zase vlastně pomůžeme někomu jinému a to já tvrdím, že má být politická zodpovědnost a držíme ji a myslím, že se to vede. Pane Konečný, měli jste vy jako ANO tehdy ve volebním programu také něco takového? No jak byste pomáhali vy těm městům a obcím? Ne, přímo, investičně? Přímo toto jsme neměli. Nevím, jestli by to vyplynulo případně v průběhu toho vedení kraje, ale jenom doplním to, co říkal Martin. Já třeba jsem také měl obavy, když s tím přišla ODS a Martin, že to budou přihrávat svým starostům s přízněným. A musím říct, že to opravdu tak není. I když zase byl tam, pamatuju si případ, kdy jsem třeba nesouhlasil, aby jedna obec dostala ještě znovu jednu dotaci, ale řekl jsem to dopředu a už jsem proto nehlasoval, ale na zastupitelstvu jsem to neřešil. Jo, to je to, co říkám, že my si to vyjasníme, já ten názor řeknu, ale proč většina měla názor a i moji kolegové z opozice, že jako to nevadí, já jsem měl názor jiný. Jo, tak se to prohlasovalo bez mého hlasu. O jakou obec šlo? To byste mohl říct. Nechci říkat, protože nedělám si patent na rozum a většina byla pro, takže jsem se mohl mýlit. Pane hejtmane, vy jste tenkrát v podstatě do souvislosti s tím dával, že to vidíte jako řešení proti programu obnovy venkova, který právě rozdává pouze ty drobné a pouze menším obcím, čili ten program obnovy venkova podle vás funguje nebo nefunguje? Nebo program obnovy venkova je program, na který jsou obce zvyklé, oni jsou na něj zvyklí, ti starostové, že je to program, který je vlastně jednoduchý na požádání si peněz, ať potřebují vyměnit kotel, vyměnit okna, on vlastně má strašně jako široký
záběr, takže chápu, že pro ty starosty je do určité míry, já teď to nemyslím opravdu ve zlém, jako pohodlný, kam si šáhnout pro nějaké peníze, takže ti starostové ho mají rádi, my jsme ho zachovali, ale já jsem vlastně tvrdil, že tohle to je program, který je navíc, my v tom programu Venkova pořád pokračujeme, ale tenhle ten program je navíc a tvrdím, že se obci víc vyplatí vědět, že jednou za 4 roky dostane 5 nebo 8 milionů, než že každý rok dostane nějaký 200 tisíc, protože za 200 tisíc vlastně moc jako toho neuděláte, aby to přineslo do té obce něco jako většího, takže zdá se nám, že tenhle ten program je koncepčně jako víc schopen přinášet takový ty důležitý stavby, který nakonec vlastně slouží v té aglomeraci to, ale není to tak, že bychom program obnovy venkova zastavili, my jsme ho trošku zmenšili a vedle toho jsme tam přidali téměř 250 milionů korun na právě ten krajský investiční. Čili skutečně naznačujete, že kdo dostal loni, nemá si letos dělat naděje? My to i tak jako říkáme, že si myslíme, že by bylo fér, aby se ti starostové dokázali jako vystřídat o ty peníze a posuzujeme to i tu důležitost těch investic. Opravdu se snažíme na to dívat tak, jestli tady v tom městě a v té aglomeraci ta sportovní hala chybí nebo nechybí. Já si prostě myslím, že takhle by měl postupovat i stát. On by měl do určitý míry třeba v té sportovní infrastruktuře říct, potřebujeme tolik a tolik hal takový úrovně a nebudeme vlastně podporovat dotacema to, že se jich v jednom okrese přihlásí 5 a uspějou vlastně 4 v nějakým bodování, protože ten stát by měl zajistit, pokud do toho ty peníze dává, že ta infrastruktura je nějak racionálně rozmístěna. To je i ten politický vlastně aspekt, který tomu dáváme a znovu vážím si ty debaty s tou opozicí, že si řekneme, hele, tady je důchodák, tady není, tady o to žádali, ale nepotřebuje to, protože to mají kousek vedle, pojďme jim dát třeba až za rok, jo, snažíme se v tom hledat normálně jako model, jsem přesvědčený, že to k té politické zodpovědnosti patří. Tady no. Ale 620 obcí, takže to je pravda, to za 4 roky na ně asi nevyjde. To je pravda, ale ne každá obec je velikosti takový, že by potřeba realizovat prostě investici za 8 milionů korun, někdy jsou to investice o milionu, o dvou, dostáváme se k čističkám odpadních vod, k nějakým vrtům, k řadě věcí, které do toho patří, ona to není vždycky projekt o 20 milionech. Mm-hmm. Tam já mám jedinou drobnou výhradu, právě jak říkal Martin, že se tam dostávají i čističky, vrty a podobně, nějaký ZTVčko, že si myslím, že by to mělo být výhradně směřované na velké investice. Mm-hmm. Když chápu ty důvody tady konkrétně, které byly a podpořil jsem to. Tak ty menší obce by nikdy na tu velkou investici asi nedosáhly. Jasně, no. Ale... A někdy řešíme úplně obyčejný, že prostě nemají vodu, nemají vrta a prostě bez nás by to nedali dohromady. Taky by mě to bavilo víc, jak to říká František, ale pak při vlastně, když já z ty obce poctivě objíždím a snažím se to vidět, tak musím vlastně jako přiznat, že i tohle to je jako smysl, ale zase z programu obnovy venkova by to nikdy nebyli schopni jako s nějakou 30 tisícovou dotací udělat. No. Tak, děkuji. Investice jsme probrali a teď tady pojďme se posunout k letišti. Pane hejtmane, paní Stráska, když tady seděla ve studiu, tak řekla, že letiště mohlo začít létat už v květnu 2020, že bylo všechno připraveno. Tak proč nezačalo? Vy jste taky se všichni kolem toho pohybovali. To vůbec nevím, to vůbec nevím, z čeho vycházela, protože já, když jsem vlastně potom přicházel do toho procesu, tak jsem pochopil, že je mnohem složitější, než jsem si myslel z opozice. A nemyslím si, že bylo všechno připraveno, byť v řadě věcí se s paní exejtmankou shodnu, tak tehle ne. Ten stav toho letiště byl bohužel jako tristní. Jednak si myslím, že celý ten projekt byl připravený bez racionální úvahy, co to znamená mít letiště a co bude znamenat jeho ekonomika. Myslím, že začínáme vidět teď a ještě uvidíme v příštích letech, že se vlastně tam ukazuje, že tam je řada procesů, který vám neumožňují teď navýšit objem těch letů, což by ekonomice toho letiště prospělo a my jsme o tom mluvili. Souvisí s dráhou? Ne, to souvisí s počtem třeba rentgenů, který máte na odbavení těch lidí. Do toho budete investovat. Do toho teď budeme muset investovat. To souvisí s rozložením Schengen, vlastně odbavování lidí na lety v Schengenu a mimo Schengen. To souvisí třeba s počtem stojánek před tím terminálem, protože tam můžou stát dneska dvě letadla a vy vlastně máte v tom procesu s těmi leteckými společnosti nějaké časové okno, v kterém lítají ty charterové lety a vy se do něj musíte v podstatě vejít a musíte v tom čase odbavit co nejvíc lidí a já jsem přesvědčen dneska, když to vidím, že bohužel nikdo reálně
reálně nepřemýšlel o tom provozu, co to bude znamenat, kolik lidí by bylo ideálně tudy odbavit. Takže to budeme teď muset nějak postupně napravovat, ale bohužel ve vedení toho letiště, a nutno říct, že teda ve vedení i kraje, byli lidé, kteří prostě neměli jako schopnost dojet na ty řízení letového provozu, na UCL, vést tam opravdu reálná jednání, protože tak, jak my jsme letiště přebírali, jestli paní exhejtmanka měla pocit, že mohlo začít lítat, tak prostě nemohlo, ty lidi toho nebyli schopni, nikdy by ho nerozlítali, a zaplať pánbu je malý zázrak, že se nám to povedlo, ale tak to prostě není, a já nevím, z čeho vycházela, to letiště prostě nemohlo začít lítat. No. Pane Konečný, Jako město České Budějovice, to jste tam asi vy už u toho sice nebyl, ale asi bylo rádo, že se toho zbavilo, je to tak. A teď tedy kraj, tam stále padají otázky od opozice, jak dlouho ještě bude kraj ten provoz tam dotovat. Letos tam jde na provoz 75 milionů, 35 milionů na ty investice, které jste teď vyjmenoval. Dokonce na územním odboru je 20 milionů připraveno jako rezerva na zasíťování pozemků, které mají sloužit jako ta infrastruktura pomocná k tomu, aby to letiště bylo někdy výdělečné. Pojďme si to popsat. Tak já to zkusím, a ono to opravdu asi stojí za to. My jsme jako politici, kteří teď přišli do vedení kraje, zdědili letiště v nějaké podobě. Ti, kteří dneska říkají, nedávejte tam peníze, musí teda říct, co se bude dít, když je tam nebudem dávat. Tak to zavřem, necháme to tam prostě stát, tu budovu, nebo vememe bagry, rozjezdíme tu budovu a buď celý ty pozemky prodáme. To je třeba říct, co se bude dít. Oni neříkají nedávejte, oni říkají, jak dlouho ještě. Jasně, a to já jenom říkám. A pak, když budeme říkat, jak dlouho ještě, tak si musíme teda udělat tu wow. Tak se nám to podařilo rozlítat. Co můžeme v téhleté chvíli dělat na jihočeském letišti, jsou charterové lety, to znamená využívat ho tak, jak takováhle regionální letiště všude ve světě slouží, že většinou odsud lidé, kteří tady v té aglomeraci žijí, odlétají na dovolenou a vrací se. To jsem já vždycky čítal minulému vedení kraje, že si tu furt malovali, jak sem budou lítat miliony Asiatu, si nikdy takhle nebude fungovat a nikdy to tak v Evropě u těch letišť našeho typu nefunguje, takže my teď máme možnost navyšovat počty těch letů tak, aby to bylo efektivní, aby počet těch letadel, který tu přistanou a zaplatí za to, že tu přistanou, nám vytvořili nějaký zisk. Ale to nikdy nebude zisk, který by vydělával nekonečné množství peněz. Proti němu musíme nastavit velmi efektivní fungování toho letiště a snažit se využít ty pozemky kolem tak, aby případně generovali tomu letiště nějaké zisky. To znamená, my dneska velmi uvažujeme o tom, že bychom vložili třeba to parkoviště, které vzniklo u té silnice na Kaplici a na Krumlov, do hospodaření toho letiště. Letiště by ho mohlo pronajmout nějakému soukromému investorovi, vznikla by tam třeba byla dole, nad tím by vznikl parkovací dům, postavila se tam benzínová pumpa a z toho nájmu najednou potečou peníze do letiště, protože to letiště se podle mého do budoucna bude muset normálně změnit na akciovou společnost, protože my nebudeme už schopni dlouhodobě ho řešit v tom režimu té závazku veřejné služby. My tam vlastně posíláme peníze v režimu závazku veřejné služby, což z mého pohledu nebude dlouhodobě udržitelné a musíme z tohle to řešit. To, že budeme nějakou chvíli ještě tomu letišti pomáhat, je legitimní, ale já to srovnám s druhou věcí. To letiště taky vytváří nějaké, řekněme, jako kvalitu života v tom jihočeském kraji. Dneska tady furt říkáme, chybí nám doktoři, za chvíli se k tomu dostaneme, chybí nám učitelé, chybí nám kvalitní jako pracovní síla. A když jste mladý člověk a přemýšlíte, kde budete žít, tak se díváte na ty kraje a říkáte si, kde budete žít. A když ten náš kraj bude kraj, kde je krásný prostředí, který tady máme, budeme mít dálnici a vy budete se svýma dětma za 2 hodiny stát v Alpách na sjezdovce, budete tady mít letiště, z kterého odletíte na dovolenou do 90% destinací, kam Češi v létě lítají, a vystoupíte z letadla a za 10 minut jste doma, tak ono to najednou bude tvořit vlastně celkový jako pocit toho života. Najednou zjistíte, že třeba ty lidi, kteří doteď jako žijou v Praze, si řeknou, hele, tady už mám jako všechno, co vlastně potřebuju, z Prahy si takhle v životě nezajedete zaližovat, to letiště je třeba výhoda a my ji tady budeme mít, a najednou vytváříte prostředí, v kterým ty lidi budou rádi žít. A kdybych přišel s tím, že dáme 20 milionů do toho, že budeme přivádět nový doktory, tak nikdo neřekne ani slovo. Když je podáme do letiště, tak o tom povedeme sáhodlouhou debatu. Přitom z dlouhodobého hlediska to letiště je vlastně investicí do jako budoucího životního prostředí tady. Jo. Souhlasíte s tím takhle, pane Konečný? Souhlasím. Já si myslím, že je strašně důležité, aby se to lidem vysvětlilo, protože
pokud se jim nevysvětlí to, co teď říkal Martin, tak to nechápou. Pořád jenom vidí, že se tam dávají peníze, ale ta přidaná hodnota skutečně bude v nějaké budoucnosti. A taky někdy padlo rozhodnutí, že letiště bude, a myslím si, že by se mělo dotáhnout. Ono to nebylo, že by se, jak jste říkala, že se město zbavilo. To bylo naprosto pragmatické rozhodnutí. Samozřejmě, že v tom hrály roli finance, ale to letiště mohlo dotáhnout dokonce pouze jeden subjekt. A tím subjektem skutečně má být ten kraj, který tam má i ty pozemky kolem. A my máme jednu obrovskou výhodu proti jiným městům, že ty pozemky máme a ty pozemky můžou generovat zisk, který uhradí letišti ty ztráty, protože žádný letiště není v... To jsou pořád myšlenky ziskový. Toho kargo tam na ty, no, ne. nebo čeho? Oni můžou být o kargu, oni můžou být do určité míry dneska o tom, že se tady bude stavět malý modulární reaktor. My vlastně v Jihočeském kraji máme jediné místo v Temelíně, kde se může dneska malý modulární reaktor stavět. My jsme vlastně vytvořili společnost South Bohemia Nuclear Park, kde spolupracujeme s ČEZem, který dneska vyhledává strategického partnera a jedna je třeba. Oni těch partnerů mají víc, ale mají vlastně třeba jednání s Brity, s Rolls-Roycem, který říká, pojďme udělat společnou firmu na vyvíjení a vyrábění malých modulárních reaktorů a pokud se dohodneme, tak my budeme chtít, aby tahle ta firma měla 3 místa v Evropě, kde bude probíhat nějaký vývoj a výroba. Jak to souvisí s letištěm? No, protože tam ty pozemky jsou, protože nikde jinde tam nenajdete, by to bylo, přesně tak, nikde jinde nenajdete takovýhle pozemky, které jsou kousek od dálnice, vedle dráhy na přistávání a najednou můžete do toho kraje přivést inženýry z celého světa, který tady sem přivedou svoje děti, budou tady mít pro ně školy a najednou za 50 let někdo přijde a ten kraj bude vypadat úplně jinak. Já totiž tvrdím, že se nedají všechny stavby posuzovat jenom tak, jestli teď vydělávají nebo nevydělávají. Zátka, Lana a řada lidí, ke kterým dneska vzhlížíme, dělali ty stavby s úvahou, co budou dělat za 50 a 100 let. Já prostě odmítám debatu vést o tom, jestli se má stavět jaderný reaktor a počítat, kolik za 50 let bude stát kilowatta energie a jestli se to vyplatí nebo nevyplatí. Prostě to je nesmysl. My se musíme na to dívat trochu jako z národohospodářského pohledu. Čili nejen kargo, třeba i toto. Přesně to se vás právě chci zeptat, jestli vaše myšlenka by stál tady jednou ten malý modulární reaktor, jestli nějak není v rozporu s tím, že tady mají přibýt v Temelíně ty dva nové bloky. Ne, to vůbec není. Tam je to místo je vlastně zvlášť vyčleněný. Jsme dneska jediná lokalita, která je schválená pro stavbu malého modulárního reaktoru. Malé modulární reaktory jsou z mého pohledu jako strašně důležitá budoucnost energetiky, protože my v České republice, a to by zase byla debata na hodinu, ale asi nezajímavá a myslím, že my bychom si v ní s Františkem rozuměli, že každý, kdo trochu rozumí fyzice a klimatu, musí chápat, že prostě my potřebujeme zdroje, které vyrábí v lednu, v únoru, když je zatažíno, když nefouká a jsou co nejčistší a to je prostě v České republice jádro, my nemáme vodu s nekonečným množství slunečných dnů ani moc větru, takže to jádro je pro nás klíčový a malý modulární reaktory budou zajímavý, ale ne proto, že tady mají jenom stát. Oni totiž můžou být něčím, v čem Česká republika může hrát základní roli, protože třeba Poláci chtějí stavět spoustu takovýchhle reaktorů, ale nemají tam ani jeden a nemají tam ty vzdělaný inženýry. A když my nezačneme včas, tak oni nám ty lidi začnou přebírat. To bude klasický. Tohle je jeden ze segmentů trhu, který může Česká republika uchopit a být v něm za 20, 30, 40 let jako hlavním hráčem. Čili chcete ho tam stavět, chcete, aby se tady vyráběli, nechcete úložiště. Jestli tomu dobře rozumím. V této chvíli jsme odmítli úložiště a vůbec o něm jednat, a to především proto, že já jsem přesvědčen, že vláda zatím nepostupuje dobře v tom vyjednávání se všemi těmi lokalitami, kde to je. Takže v této chvíli my jsme v rámci zásad územního rozvoje kraje odmítli zasadit to nebo vyčlenit to místo pro úložiště v Jihočeském kraji a jsme přesvědčeni, že má proběhnout jednání se všemi, ale z mého pohledu především je jako chybný ten postup toho státu při vyjednávání s těmi obcemi. Takže z tohohle pohledu zatím mi odmítám. Usnesení už z roku 2003, že Jihočeský kraj nechce na svém území úložiště.
To je usnesení, které tak bylo. My jsme teď na minulém zastupitelstvu hlasovali rozdělení vlastně schvalování zásad územního rozvoje kraje na tři díly. Ten první krajský územní plán, kde byly nekonfliktní projekty, jsme schválili rovnou. To, co se má teď veřejně projednat, jsme dali zvlášť. A tohle jsme vyčlenili jako třetí část, kterou prostě v téhle té chvíli považujeme za nepřijatelnou. A z mého pohledu především proto, ale já to tvrdím dlouhodobě, že mi tady chybí jako reálná politická debata, co to vlastně znamená. Na vaší VŠTE nemáte tam už nějaké v zásobě myšlenky, jak využít ten jaderný odpad, že by se nemusel ukládat? Já jsem trošku v jiné branži, já teda se specializuji na stavební právo, přípravu řízení staveb, takže v té oblasti ne, byť jsem teda pracoval dlouhá léta na stavbě Temelína a mám k jádru kladný vztah a myslím si, že není jiná možnost a ty malé modulární reaktory jsou skutečně varianta, která se nabízí a v našich podmínkách si myslím, že to jinak dopadnout ani nemůže. Mm-hmm. Ještě možná zmínku k tomu úložišti. Jo. Já si můžu dovolit tím, že nekandiduju nikam, trošku něco jiného než politici, protože je třeba odlišit jednu věc psychologickou, já budu mít úložiště, a tu faktickou fyzickou. To úložiště se těch lidí některak nedotkne. To je tak hlubinný úložiště, že z hlediska fyzikálního to žádný vliv nemá. Je to skutečně strach, jako byl v minulosti strach z jaderné elektrárny, že jo, říkali nám tam, že budeme všichni svítit a podobně. Takže je to o psychologii, jo. Ale byste si tam klidně koupil chalupu. Klidně. Určitě. Já fakt s tím problém nemám, protože znám tu problematiku. Takhle, tam velice nepříjemné bude, když se to bude budovat, jo. To je to, o čem říkal Martina, taky mám pořád špinavý auto, když jezdí na dobrou vodu, jo, ale to je věc, kterou musíme překlenout, jinak se to nedá vybudovat. Tam to chápu, tam je to nepříjemné. A je to spíš otázka státu, jaké nastaví těm obcím pobídky a vysvětlí to, aby pro ty obce to bylo nějakým způsobem přijatelné. Mm-hmm. Ale fyzikálně, jako tam já žádný strach, že by byl někdo ozářený, vezměte si, že jsou mydlovary a že tam bydlí blízkosti spousta lidí. A je to v svým způsobem v uvozovkách, ne, že by to bylo nebezpečné, abych tady něco ne. To byl ten argument, když se to v roce 2003 o tom diskutovalo, že my už tady máme mydlovary, to stačí. Ale to hlubinné úložiště je skutečně o něčem jiném. Ale chápu ty lidi, že pokud neznají ten princip, neznají ty fyzikální vlastnosti, že se toho obávají. A to je potom otázka vlády a vedení naší republiky, aby vysvětlovali, aby těm lidem vysvětlili a dali jim taky skutečně nějaké pobídky, aby věděli, že i když to bude pro ně nepříjemné, bude se tam x let stavět, ale my vám prostě je musí přesvědčit. Tak, přesvědčit. A právě proto my v této chvíli prostě odmítáme tu debatu. Možná dvě krátké poznámky. Kolegové se byl, a já jsem se tam byl podívat už jako ministr, takže teď jsem tam poslal kolegy z úřadu, od nás byli podívat ve Finsku na to hlubinné úložiště, stavba je jako na povrchu úplně minimalistická, tam není skoro nic, jo. Takže tady je samozřejmě nepříjemný, že se bavíme o lokalitách, kde ty lidi dlouhodobě byli zatížený mydlovarama, vodkalištěm a prostě mají to v sobě, ty lidi jsou jako, oni už vlastně tam nechtějí skoro nic, to je jasný. A v té chvíli musí vláda, a to musí dělat ve všech těch lokalitách, které v téhle té chvíli jsou potenciálně k dispozici, opravdu vést legitimní jednání, jak se s těmi občany domluvit, byť na druhou stranu, a tady já zase, kdyby byl v pozici, a protože jsem ní jednou byl ministra, nutno říct, že přeci o tom, kde bude hlubinné úložiště, nemůže ve finále rozhodovat starosta jedné obce, která má prostě 1000 obyvatel. To je určitý národní zájem, který prostě musí. Není možný, aby tady vlastně platilo právo veta jedné obce, která má prostě třeba 400 obyvatel. To principu není možný, přesto ta vláda musí přijít s nějakým jako racionálním programem, pokud to chce. A druhá moje poznámka, víte, kde teď je všechny ten jaderný odpad? No, který jsme vygenerovali. Asi na Temelíně, ne? Stojí normálně venku na Temelíně, ve skladě. A teď ho chce dát někdo,
stovky metrů pod zem a jo, teď tam stojí úplně v baráku, který se postavil, tam prostě stojí ty sudy a když ho chce dát někdo stovky metrů pod zem, tak vlastně vymýšlíme, jak to bude jako hrozně nebezpečný. To má František trochu pravdu, že ono je to z velké části jako, jako psychologie, ale opravdu zase říkejme, že ty obce, které tím byly jako zasažený, tak by to pro ně mohlo být náročné a já znovu říkám, právě proto jako jihočeský hejtman v téhle té chvíli, byť ministerstvo po nás chce a vlastně jakoby má na to i nástroj, dejte si to do krajského územního plánu, tak my jsme striktně řekli, nedáme. Dokud se prostě vůbec nepovede racionální debata, tak neexistuje. Pane hejtmane, my jsme tím, že jsme se začali bavit, co by se mělo na těch pozemcích dělat, utekli od poslední mojí otázky, která se týkala letiště, prosím, stručně už rychle. Budou tam ty opravny společnosti Smartwings? Uvidíme, protože společnost Smartwings se bude rozhodovat mezi námi a mezi Prahou. Rozhodující faktory budou, jestli bude pro ně dobré podmínky. Důležitá pro ně byla kvalita dráhy, ta dopadla teď velmi dobře, my jsme přehodnotili dráhu po té první sezóně a ukázalo se, že je v mnohem lepším stavu, než se pořád všichni snažili tvrdit. Dneska je po Brně vlastně s nejlepším indexem po Praze a po Brně, nebo po Praze a po Ostravě, mám pocit, že je třetí nejlepší dráha v České republice, fakt jako v pohodě, tak to pro ně bylo důležitý, aby jsme ji nemuseli druhý rok opravovat a třetí, co je pro ně důležitý, je pracovní síla. Oni musí čili není rozhodnuto. Není rozhodnuto, budeme jednat. Ale není taky ještě uzavřeno. Dobře, pojďme tedy k tomu poslednímu tématu, což jsou tedy lékaři. To jste chtěl i vy ve svém volebním programu tehdy, pane Konečný, chtěl jste se mlákat lékaře. Měl jste představu o stejné pobídkové dotaci, nebo jste měl jinou představu? Vy jste mluvil o bytech. Jste přesvědčen, že stačí lékařům, když jim nabídnete byt? Já když to nadsadím hodně vysoko, tak řeknu, Martin si vzal můj program a realizuje ho, jo? To když tak vycházíte za dobře, tak... Vycházíme, ale je to se všema politikama, jo? To opravdu rozumí, lidi se vždycky domluví. Ne, to... Jiná možnost, pro nikoho nebyla jiná možnost, než to, co jsme měli my v programu, co měla v programu ODS, co měli ostatní. Jako tam šlo spíš o tu realizaci a ta realizace se v rámci možností daří, jo, ale je to ještě práce jakoby na 16 další lékařů léta. Zatím jste přilákali? Jo. Tím 16, teď už máme připravený další asi 2 nebo 3 a je to samozřejmě v téhle té chvíli... Podle mého jediný funkční program, který je, myslím, že se řadě krajů to vůbec nevede, myslím, že se tam mimochodem ukazuje to, že řada z nich je z Prahy. Že se vlastně dostáváme do situace, že ty lidi odchází z Prahy. A my když to třeba konzultujeme, protože my u toho musíme inzerovat hodně tohleto, aby si to ti lidé přečetli. A ta agentura říkala, no my jsme na Prahu vlastně mysleli, že vůbec cílit nechcete. A my jim říká naopak, my prostě potřebujeme, protože právě často ty lidi v té Praze už zjišťují, že se tam drahý bydlení, ta kvalita života třeba není taková jako tady, kde se možná trochu žijete ve větší pohodě, za chvíli jste na kole z těch jihočeských měst venku, je tu krásná příroda, když tu bude ta dálnice, letiště, všechno, tak najednou je to srovnatelné. Takže oni dneska pro lidi, jako jsou lékaři, nehrajou roli jenom ty peníze. Ty doktoři dneska berou opravdu jako velký peníze. To prostě tak není, že byste jim přidala 10 tisíc a oni se kvůli tomu přestěhovali. Ona no je proto to právě, se ptám, jestli stačí jim nabídnout byt. My jim taky nenabízíme byt, my jim nabízíme 600 tisíc na ruku a k tomu vlastně 5 let placení bydlení v objemu, aby to stačilo na třeba hypotéku velkého bytu, protože jsem přesvědčen, že ti lidé by tu měli zasídlit, ten objem těch peněz je proto takhle větší, takže my jsme to volili takhle, aby to byla kombinace cashových peněz, žádných půjček, to, co třeba teď schválili v Písku, nějakou půjčku pro zubaře, já považuji za irrelevantní, zubař si nepotřebuje půjčovat 2 miliony, to je prostě nesmysl. A mám pocit, že ten program funguje, nevidím, že by žádné kraje kolem nás, že by se jim to tak dařilo a někdo mi na to řekne, ale tamhle ještě chybí očař, tamhle, ano, já to všechno vím, my bychom je rádi jako přivedli, děláme pro to maximum a jsme si vědomi, že kdyby jich bylo o 30 víc, tak je to taky fajn, ale 16 doktorů mít nebo nemít, přitom z toho je půlka zubařů, to už je jako velký rozdíl. Jo. Vy jste tenkrát to psal ve svém volebním programu, že si představujete, že v dolním areálu nemocnice se pro lékaře vybudují byty. Takže
To jste si myslel? A oni tam teď budou, my nakonec vlastně v Frančišku uděláme radost. Tam je strašně důležitý ten synergický efekt, o kterém říkal Martin, že to, je to sice o penězích, ale i o tom, že Budějovice, pokud tady bude kultura, spod je tady úžasný, bude tady dálnice, dneska vlak do Prahy je za hodinu 40 minut. Školy pro děti, jo? Ty prostě ty lidi chtějí, aby chodili děti školy, do dobré školy. Blízko příroda, to všecko souvisí. A když tohle vytvoříme, včetně toho letiště, tak to pro ty lidi bude daleko pohodlnější pro mnohé, než... Ale je lepší, když mají dům, protože ten nepřesunou, když to zbytu se můžou kdykoliv odstěhovat, třeba do Brna. To je pravda, ale když jako už tady zasídlíte, žijete tady 5 let, ten kraj si jako oblíbíte, tak je to tak. Proto my jsme vlastně to koncipovali tak, že ten program je dělaný na 5 let, aby jsme vlastně 5 let tady toho člověka měli, aby jsme mu umožnili bydlet v hezkým domě nebo bytě a dali mu na to dostatek peněz, ale aby jsme mu nedali buď peníze na jednou, nebo to nestáhli do 2 let, protože v momentě, kdy se někam nastěhujete, žijete tady, ono je to taky o tom, že my nepřivádíme jenom mladý doktory, jo? My potřebujeme, protože mladí doktoři nám nastupují do nemocnic, my tady spíš hledáme doktory do ordinací mimo, to znamená praktiky, a to nejsou kluci nebo holky po škole, to jsou většinou lidi, kteří už mají nějakou svoji praxi, a opravdu se nám velmi často teď stává, že přichází lidi v mým věku, třeba padesátníci, kteří mají nějakou už velkou část kariéry za sebou a třeba už jako volí klidnější život a řeknou se, hele, ty Jižní Čechy jsou prostě fajn, my tady budeme. Teď z Prahy 2 lékaři, manželský pár do Vimperka, a prostě vám to najednou řeknou, že se tady krásně žije, že to je to tady fajn a že z té Prahy už jako chtějí vypadnout. No. Tak poslední věc, řešili jsme koncem roku pohotovosti, jestli budou fungovat, zejména tedy zubní, a zrovna dnes máme v našem týdeníku Strakonicko, že tedy ta pohotovost, která tam vždycky je vypsaná, kde bude, tak je pro Strakonicko v Prachaticích. Takže jsem se dozvěděla, že ty komory Strakonická a Prachatická hodlají fungovat společně, to znamená, že budou posílat lidi z Blatné do Volar, anebo můžou jít do té metropolitní pohotovosti, kde ale je tak velký zájem, že jsem slyšela, že lidé stojí až do České spořitelny, je to možné? To si nemyslím, že stojí až do České spořitelny, tam je opravdu to zázemí jako vytvořený velký. Máte pravdu, že okresní komory ve Strakonicích a v Prachaticích spolu spolupracují, protože na Prachaticku těch zubařů opravdu velké množství ubylo. Právě proto my jsme zaváděli metropolitní ordinaci, myslím, že v tomhle tom jsme se taky potkávali v programu, že ty si to vlastně taky v programu měl, a já to považuji za jeden jako z nejlepších kroků, co se nám teď povedl. Tuhle jsem tu měl návštěvu lidí z Prahy a ty říkali, to je neuvěřitelný, to my jezdíme po Praze jako blázni a nejsme schopni se pořádně něčeho dobrat. Takže jsem rád, že ta metropolitní ordinace funguje, ale nutno říct, a tady jako buďme zase korektní, není možný, aby jsme měli každý den zubaře každý 10 minut od svého baráku. Prostě to není možný. Ten zubař je věc, kterou v momentě té akutní pohotovosti potřebujete jednou za čas. Není to infarkt, není to něco, co se stane teď. Vás ty zuby nějakou dobu bolí. Právě proto jsme tu ordinaci v těch Českých Budějovicích takhle připravili a udělali, aby měla co největší průchodnost. Ale to, že v momentě, kdy toho člověka bolí ty zuby, si nějaký ten kilometr bude muset popojet, to tak je. Mimochodem, v žádném okrese se doteď ani předtím nesloužily pohotovosti v všední dny. To, o čem říkáte, Strakonice, Prachatice jsou vždycky jenom sobotní a jenom dopoledne. Takže mám pocit, že se ta metropolitní opravdu povedla, fronty tam nejsou, snaží se to odbavit jako maximálně, ten zájem je super, je to taky proto, že ne každý má toho svého zubaře, takže právě i proto jsme to dělali, aby jsme to lidem usnadnili. Já dlouhodobě tvrdím, a my dva jsme o tom už mluvili v rozhovorech, že musí ministerstvo změnit svůj přístup vůbec ke koncepci zubních lékařů, jinak se to nezmění, to neumíme změnit nikdo z nás. Přivádíme sem zubaře, z těch 16 lékařů je 8 zubařů, zase kdyby jich bylo víc, určitě to bude lepší, ale mám pocit, že ten nastaven systém teď je nejlepší a podařilo se nám udržet i ve všech okresech, akorát ty Prachatice s těmi Strakonicemi budou prostě fungovat ty víkendové dopolední pohotovosti společně. Čili
proto se na to ptám, protože zubní lékaři chtěli, abyste jim přidali na hodinu a tak dále, čili proto se na to ptám, jestli to, jak se odpovídá to, ten komfort pacienta. No, ona to byla součást vlastně té dohody, protože v téhle té chvíli na tom Prachaticku už opravdu ti lékaři končí. Řada z nich, ta věková struktura těch lékařů už není úplně teda jako ideální, to si přiznejme. A znovu, já jsem teď mluvil s panem ministrem Válkem a opakovaně mu říkám, tohle musíte prostě měnit vy. Není možný, aby ze škol odcházeli zubaři, který vlastně pak neberou žádný lidi na pojišťovnu. Pak si udělají ordinaci v Praze, kde je bohatá klientela, oni si za všechno nechají zaplatit. My prostě potřebujeme, když ten zubař projde tou školou, tak aby začal fungovat v tom zdravotním systému, který asi ta společnost platí, aby se jim někdo o ty zuby postaral. A dokud nebude povinnost těch zubařů, že musí mít nějakou větší část toho svého kmene vlastně na pojišťovnu, čili legislativní změna. Legislativní, tak oni se nikdy nebudou jako ochotni posouvat do těchto těch věcí. Vemte si, kdybyste vystudovala medicínu a byla praktickým lékařem nebo praktickým lékařem pro děti a dorost, nemůžete fungovat jako bez pojišťovny. To prostě žádný doktor nemůže. Může plastický chirurg, může zubař, ale většina doktorů ne, vy se jako praktik prostě neuživíte, my musíte mít klienty. A tady podle mého bude jako nutný zásah, asi už to nepůjde zpětně, to by, aby jsme nenarušovali práva, ale těm budoucím absolventům tý zubařiny říct, hele, pokud tady vystuduješ zubařinu, tak opravdu budeš, počítej s tím, budeš muset mít nějakých, nevím, 1500 lidí v tom kmenu a z toho bude třeba 1200 na pojišťovnu, protože najednou pak ten zubař řekne, no ale ono už v Praze nejsou, no nejsou, tak musíš jít zubaře dělat jako někam. Rozumím. Takže pro pacienty, kteří z Blatné by museli jezdit do Volar, tak ty mohou využít tady metropolitní pohotovost, jasně. A tady asi je to otázka nějaké legislativní změny. Souhlasíte s tím, pane Koneční? Legislativa je tam naprosto důležitá. Jsou věci, které dokážeme z úrovně kraje ovlivnit a jsou věci, které nedokážeme. Předpokládáte, že byste takový program mohli mít i pro učitele matematiky a fyziky? No, nejsem si úplně jist, myslím, že právě pro ty učitele by bylo fajn, kdyby jsme měli ty městské byty, což je třeba to, co teď budujeme, budeme je dělat v tom dolním areálu nemocnice, my je budeme dělat v areálu vlastně bývalých kasáren v Českých Budějovicích 4D a já jsem právě přesvědčen, že pro lidi jako učitele, lidi, který potřebujeme jako úředníky, prostě vzdělaný lidi, je právě ta kombinace toho dostupného fajn bydlení v hezkém prostředí v kraji, který opravdu mi dává jako hezkou příležitost pro život, jsou tam dobrý školy pro moje děti, to je další věc, my třeba nemáme anglickou základku v Českých Budějovicích, což mě štve, protože když sem potom budeme chtít přivádět lidi, kteří přijdou třeba na Akademii věd, tak sem přijede člověk, řekne, hele, já mám 250 milionů grant, mohl bych to dělat tady, anebo to můžu dělat v Londýně nebo někde a přijde se zeptat, jak jste tady na tom s kulturou, jak to tady vypadá prostě se školama, máte anglickou základku? Jo, nemá ten, tak já jako jedu pryč. To vlastně celý to prostředí vlastně vytváří, jestli se sem nakonec budou ty vzdělaný lidi chtít dostávat. To je to, proč tu chci mít halu před výstavištěm jako sportoviště. To nejsou o jednotlivých investicích, to je vlastně vytváření komfortu života, který vlastně nakonec ocení ty vzdělaný lidi, kteří chtějí, aby jejich dítě chodilo do dobré školy, oni žili v hezkým bezpečným kraji s hezkou přírodou a kombinace všech těch věcí. Pane Hejtmane, to už mluvíte o budoucím programu svým. Mluvím o tom, co děláme. Martine, ta základka anglická, to byla jedna z věcí, kterou jsme chtěli. No. A tam teda máte rezervu. Nemáme. A vy už nebudete kandidovat, takže vy už nebudete. Ne, už nebudete. Nemáme, já už o tom s některýma jako hráčima jednám a jsem právě jako připravený významně podpořit. To je fakt jako důležitá věc. Je, takže důležitá. Pojďme tady v této pohodě ukončit naše povídání. Děkuji vám oběma, že jste přišli, jak Františku Konečnému, který říká, že tedy prožívá poslední rok v krajském zastupitelstvu a že pak bude v pohodě asi vyučovat svoje studenty na vysoké škole, tak Martinu Kubovi děkujeme za návštěvu. My moc děkujeme za pozvání. Ať se vám daří. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.